Já mám malý panáček. Máte dobrý byliny, čověče. Tam už nějaká hlava je, ta už by se nevím, ale... Ještě dobrý, dobrý, Kati. Hele, je to na videu, hele. Je to na videu, jo? Co se to fotí? Je tady rybeček. Pepo, tam, sedím krás naše děči. Ještě tady máme Avarde Pes. Avarde Pes. Dávaj, řidiči. To už jsem dál. To dávaj, řidiči, dávaj. Už nemám viděl, jak to prostě. Tak pojď, dostaň předržku, pojď. Já tady to tvorím. Tak čau. Ahoj. Ticho. Čau. Kde je paní? Kacím. Mami. Já si to vemu. Jo? Aha. Smej se pořádně. Já nemůžu se smát, když jsem jedovatá. Jako. To nevadí. No ale to je... Ale to je na videu tohleto, jo? Tak. Na tebe dýchnout? Ne, nedýchni na mě, už jsem taky na nalita. Fuj. To je fernet. Mochomůrky. No Jiří. No nejseš, to je jenom video. To už je další. Já už jsem jim to nandal hlutě. Já už jsem, počkej, jak já tam někam dojdu ještě. Nejdo, 7 kasiček. Nemáš něco u sebe? Já už jsem